Tohle je Kamil, dlouholetý hráč Minecraftu, který si užívá minihry. Nikdy se nenaštve, neví, co je to cheater a hlavně se pořád baví. Akorát, že vůbec. V realitě Kamil nikdy nebyl spokojený. Pořád byl naštvaný, bouchal steky, ale poté se připojil na Nexy. Kamil neobjevil perfektní, ale dobrý server. Zahrál si něco nového, objevil nové kamarády a vykouzlil se mu úsměv na tváři. Sám si uvědomil, že dobrý je mnohdy lepší než perfektní. Proto dej na radu Kamila a zkus se připojit na Nexy.